Dobrý den, přátelé. Začíná nám nový týden, je totiž pondělí 13. června. Jsem zvědavý a myslím, že nejsem sám, kdo je zvědavý na to, co nám přinese. Zatím v poslední době jsou to jen samé jobovky. Kdyby bylo zítra, tak by do konce tohoto roku zbývalo přesně 200 dní. Ale protože je dnes, tak těch dnů do konce roku je 201. A svátek má Antonín. Je to oblíbené české jméno, přestože v dnešní době může působit mírně zastarale, ale právě jeho historie, sahající až do dob Starého Říma, mu dává punc kvality. Stejně tak i volný překlad ho řadí na přední pozice, doslova před ostatní jména. Tak se na původ a význam jména Antonín, nebo také krátce Antonin včetně jeho ženské varianty Antonie, podívejme trochu blíže. Je to jméno známé již od dob řecko-římských. Jde o českou odvozeninu původního jména Antonius, kterým byli nazýváni příslušníci patricijského rodu Antoniů, Šlo totiž o potomky staré římské rodiny, původně byly pouze patriciové plnoprávnými občany Říma. Doslovně se Antonius dá přeložit jako patřící Antoniovi. Z latiny se jméno Antonín může významově přeložit jako přední, vynikající nebo čelní. Latinsky ante znamená před. Ale to už jsem říkal. Ze statistik plyne, že před šesti lety bylo jméno Antonín u mužů na 28. místě co do oblíbenosti. A tak jako Antonínům popřejeme i dalším, kteří mají dnes také svátek. Těmi jsou Antal, Ezra, Genady a Tobiáš. A k tomu všemu ještě přidám tři pranostiky, nepty jsou také vázány ke jménu Antonín. Tak tady je ta první. Na svatý Antonín len zasít neprodlím. Druhá zní takto – Svatý Antonín pevně veslo třímá, často na něj hřímá. A ta třetí, na svatého Antonína broušení kos započíná. Dále zalistujeme v historickém kalendáři. Roku 1878 započal Berlínský kongres, který řešil uspořádání na Balkáně po rusko-turecké válce. V roce 1897 společnost Elektrická dráha Smícho v Košíře zahájila provoz elektrické tramvaje. V roce 1919 v době maďarsko-československé války československé jednotky zvítězily v bitvě o zvolen. V roce 1936 Zastupitelé města Brna jmenovali 10. června nově zvoleného prezidenta Edvarda Beneše čestným občanem města Brna. Tento titul mu předali při jeho první oficiální prezidentské návštěvě Moravské metropole. V roce 1958 Polsko a Československo podepsali smlouvu o úpravě hranic, která měla s konečnou platností dořešit jejich pohraniční spory a v roce 1968 v průběhu Pražského jara vláda vydala nařízení číslo 70 lomeno 1968 sbírky, kterým opětovně uznala existenci řecko-katolické církve v Československu. A v roce 2002 při důlním neštěstí na dole Doubrava v Orlové zahynul jeden horník a 15 jich bylo zraněno. A ten týžden, ale o rok později, tedy v roce 2003, došlo k dalšímu neštěstí. Nastal totiž první den referenda o vstupu České republiky do Evropské unie. Za ta dvě neštěstí musím zařadit něco pozitivního a sáhnu do kapsáře kultury. V roce 1791 se narodil Antonín Langweil, tvůrce modelu Prahy. A přesně na den o deset let později se v roce 1801 narodil architekt Josef Kraner. Tím jsme vyčerpali úvod a nyní již zhůru do vln mediálního prostoru. A začneme takto. CZ24 News a Marie Villareal. Globalisté se snaží zabránit lidem v pěstování vlastních potravin ve snaze plně ovládnout potravinový systém, kontrolovat jejich příjem potravy a poskytnout jim potravu, kterou potřebují k přežití. Nedělají to způsobem postapokalyptického vyhladovění mas. Místo toho do lidí cpou syntetické potraviny a přísady, například falešné maso vyráběné společnostmi jako Beyond Meat a Impossible Foods. Falešné maso se dostalo dokonce i do restaurací rychlého občerstvení, jako je Burger King. Globální elity trvají na nahrazení konvenčního zemědělství a chovu hospodářských zvířat bílkovinovými alternativami pěstovanými v uzavřených prostorách, které ve skutečnosti neobsahují živočišné maso. Někteří lidé se domnívají, že je to zdravé, ale problémem tohoto syntetického přístupu je, že je více zaměřen na chemické látky. Potraviny jsou nyní plné různých druhů chemikálií, které údajně kvůli ochraně životního prostředí nahrazují skutečné maso nebo ryby. Pokud by však přechod na veganský životní styl měl pomoci zachovat planetu pro budoucí generace, mohl by přechod na rostlinnou stravu být škodlivý pro lidské zdraví. Panuje také milná představa, že v čele přechodu lidí od vegetariánství a veganství stojí drobní zemědělci a podnikatelé, ale pravdou je, že tento přechod vedou soukromé podniky. Přítomnost stovek potravinářských značek pouze vytváří zdání konkurence na trhu, ale ve skutečnosti je potravinářský průmysl monopolizován několika desítkami společností, včetně Vanguard, BlackRock, Kellogg a další. Je známo, že společnosti State Street, BlackRock a Vanguard vlastní také akcie společnosti Union Pacific která se specializuje na železniční dopravu potravin a zemědělského vybavení. Omezili železniční dopravu o 20%, což v konečném důsledku zpomalilo přepravu hnojiv na farmy, která jsou potřebná k pěstování plodin. Jinými slovy je zřejmé, že existuje snaha, aby malá skupina korporátních zemědělců v čele s lidmi jako je Bill Gates a velcí manažeři Získala zemědělskou půdu, pěstovala plodiny nezbytných přežití a nakonec nad ní získala kontrolu. Nejhorší scénář zahruje budoucnost, v níž nadnárodní korporace kontrolují a vlastní suroviny, které jsou určeny ke konzumaci masami v kombinaci se zákazem soukromého hospodaření na vlastní půdě. V současné době je pro malého zemědělce téměř nemožné konkurovat nízkým cenám korporátních zemědělců, zejména těch, za nimiž stojí velké korporace a miliardáři jako Gates. Když se podíváme na megakorporace, zjistíme, že někteří akcionáři pocházejí z rodin starých peněz, v uvozovkách starých peněz, ve Spojených státech i jinde. Díky generačnímu zdraví investovanému do těchto obrovských korporací mohou malé skupině rodin poskytnout značnou kontrolu nad soukromými průmyslovými odvětvími, včetně zásobování potravinami a zdraví a wellness lidí. Proto je důležité, aby si lidé začali v co největší míře pěstovat vlastní biopotraviny a podporovat své místní ekologické zemědělce, Protože právě na ně budou v příštích letech spoléhat. Globalistická agenda převzetí moci se nyní přesouvá na potraviny. A převzetí bude komplexní. Přichází ze všech možných úhlů a pokrývá všechna odvětví od biologické bezpečnosti, financí, bydlení, zdravotnictví, energetiky, dopravy a samozřejmě potravin. Všechny změny mají jediný cíl a to vynutit si dodržování globalistické agendy. Investigativní novinář Lynn se důkladně ponořil do nového potravinového systému a uvedl, že je zaměřen na kontrolu lidí. Lin cituje bývalého amerického ministra zahraničí Henryho Kissingera a píše Kdo ovládá dodávky potravin, ovládá lidi. Kdo ovládá energii, Může ovládat celé kontinenty. Kdo ovládá peníze, může ovládat svět. Vzhledem k tomu, že globalisté již ovládají většinu peněz, snaží se nyní přeměnit energetický systém na věci, do kterých investují. Nyní přijímají drastická opatření, aby ovládli potravinářský průmysl. S přívalem požáru, které náhle ničí závody na zpracování potravin, Masa a hnojiv. V době, kdy zemědělci štrpí kvůli problémům s dodavatelským řetězcem, byl již v několika městech vybudován systém sledovatelné potravinové infrastruktury, který si razí cestu po celém světě. Stačí zmapovat některé z největších vertikálních farem, aby bylo jasné, že do plodin a obchodů s potravinami, kde se prodávají na různých místech, sypou globalističtí investoři a akcionáři miliardy, od Ministerstva zemědělství Spojených států a Úřadu pro kontrolu potravin a léčiv, které schvalují laboratorně pěstované maso, až po společnost Union Pacific, která nařizuje snížení železniční přepravy o 20 Je zřejmé, že jde o globální plán kontroly všech produktů, ingrediencí, které se dostávají do všech potravinářských výrobků, řekl Lin. To následující s předcházejícím tak nějak souvisí, tak prosím spozorněte. Hovinky uveřejnili článek, který, když jsem si přečetl, tak jsem se vyděsil k smrti. Už jen ten titulek. Oblíbená omáčka v ohrožení. Výrobce má nedostatek stěžejní suroviny. Světoznámá čili omáčka Širacha, kterou si zamilovali lidé po celém světě, je v ohrožení. Může za to akutní nedostatek chili papriček, kvůli kterému jeden z největších výrobců varuje před výpadky v distribuci. Americká společnost Hui Fong Foods, jeden z předních výrobců tradiční omáčky, ve svém prohlášení uvedla, že situace je kritická. Nedostatek chili papriček způsobila jednak pandemie koronaviru? Letos se navíc přidala bídná úroda, způsobená nepříznivým počasím. Společnost uvedla v prohlášení, bohužel můžeme potvrdit, že situace je špatná a nemáme ji pod kontrolou. Snažíme se tento problém, který je způsobem kombinací několika faktorů, vyřešit. Neočekávali jsme tak špatnou jarní úrodu, která může vést k nedostatku našich výrobků. Společnost dále konstatovala, že nebude přijímat nové objednávky, ty současné se pak bude snažit odbavit na podzim. Doufáme v dobrou podzimní úrodu, do té doby doporučujeme všem našim odběratelům, aby neslibovali zákazníkům dostupnost našich výrobků, dodala společnost. Někteří milovníci omáčky, které se podle fanoušků ostého jídla hodí prakticky ke všemu, neberou tuto informaci na lehkou váhu. Ve Spojených státech si lidé začali dělat zásoby širachy a omáčky rychle mizí z pultů. Jiní takové chování odsuzují a přirovnávají současnou paniku k době, kdy ve světě během pandemie chyběl v obchodech vinou zběsilého hromadění třeba toaletní papír, uvedl server CNN. A pak, že chybějící hajzl papír byl jen specialitou socialismu. Inu takový je svět. Taková je doba. Pomalu nám vybíjají zvířata, živočichové a omáčky. Ale na druhou stranu američani přece umí. Divím se, že ta jejich umělá inteligence už nepřišla s tím, že si ty papričky pořídí 3D tiskem. Díky tomu, co vyvádí, stejně nikdo nic nepozná, tam se hrabe trikatel. Ovšem podíváme-li se na to dnešním prizmatem. Tomu by jeden nevěřil, co všechno dokáží netopíři a Putin. A teď z jiného soudku. Netuším, kdo z vás a kdy následující zaznamenal, ale já teprve v sobotu, ačkoliv se to událo v polovině května. Tak tedy hovínky. Desítky milionů korun žádají hekři po ředitelství silnic a dálnic za odblokování přístupu do jeho systému a úložišť, které zůstávají čtvrtý týden paralizované. Ředitel ŘSD Radek Mátl to řekl hospodářským novinám. Mluvčí ředitelství silnic a dálnic odmítl, že instituce vyjednávala o výkupné a měla v úmyslu platit že se stalo obětí kybernetického útoku 17. května a doposud se nepodařilo obnovit všechny jeho systémy, u některých to může trvat i měsíce a o část dat asi úřad přijde trvale. Na požadavky útočníku ale přistoupit nechce. Naše pozice jako státem řízené organizace je jasná. S vyděrači nevyjednáváme a žádné výkupné platit nebudeme, řekl v pátek právu mluvčí ŘSD Jan Riedl a také ředitel Mátl hospodářským novinám sdělil, že v žádném jednání s hekry, kteří žádají výkupné v kryptoměně Bitcoin, nedošlo. Připustil však, že možná by bylo ekonomicky výhodnější zaplatit, než nést náklady vzniklé zdržením výběrových řízení či spožděných plateb dodavatelům. Podle mluvčího Riedla, Šlo ale jen o čistě teoretickou úvahu v akademické debatě nad dotazy novinářů. V posledních dnech se nám podařilo výrazně postoupit v nápravě škod po kybernetickém útoku. Oživili jsme nejklíčovější ekonomické aplikace, abychom pokračovali ve výběru zhotovitelů staveb. I systém odbavování již běžících staveb sdělil právu rýl do tak podle jeho slov znovu nabil přehled o fakturách, které se musí zaplatit, řádně odešly i mzdy zaměstnancům. Výběrová řízení nabrala určité spoždění, protože v mezičase zpracovávali po starém papírově, nyní ale systémy opět běží. Mohu ujistit, že žádná ze staveb, které byly na letošek naplánované, nebude čekat na další stavební sezónu jen proto, že nám spadly systémy, dodal mluvčí. Právo oslovilo tři velké tuzemské dopravně stavební firmy s dotazem, zda hackerský útok na ŘSD nespozdil platby a neohrozil termíny staveb. Žádná z nich nic podobného nepotvrdila. Mluvčí Riedl nicméně připustil, že kybernetický útok byl vážný a plné obnovení systému může trvat až pět měsíců. O některé dokumenty, například ze starších staveb, přijde ŘSD na dobro. Včera stále ještě nefungoval ani informační web pro motoristy o uzavírkách a nehodách dopravní info. Termín jeho oživení je nejistý. Tedy řeknu vám, že v tom ŘSD budou mít asi skvělé IT oddělení, ale pokud najmou někoho, kdo umí psát, tak za takových pět měsíců spíš všechny ty data pořídí ručně. Ovšem, kdyby to vedli piráti, tak by se nic nedělo, nic by nezmizelo, protože kopie všeho by byly k dispozici, uloženy díky jejich žalování v Bruselu. Jen chci doufat, že jedna z hackerských podmínek, na kterou zosedu určitě nepřistoupí, je urychlená dostavba všech nedostavěných úseků dálnic v České republice. Inu svět se dělí na dvě skupiny. Jedni už o data přišli a ti druzí teprve přijdou. Ale na druhou stranu. Na druhou stranu musí některé osobnosti toho ředitelství projevit hackerům díky. V takovém úřadě se totiž nikdy žádný vyšší úředník nebude zlobit, že zmizí důkazy. A jedeme dál. Ačkoliv Lukáše Kovandu moc nemusím, se zájmem jsem si přečetl článek na webu Finanční a ekonomické informace. Titulek zní: Fialová vláda v tichosti plánuje Sekeru přes 1200 miliard. Za minimálního zájmu médií Fialova vláda minulý týden schválila předběžné návrhy státních rozpočtů pro léta 2023 až 2025. Je třeba potrhnout, že jde o návrhy předběžné, které ještě mohou doznat citelných změn. Fialová vláda za léta 22 až 25 vytvoří souhrný schodek čítající zhruba 1220 miliard korun. Pro srovnání Babišův kabinet v letech 2018 až 2021 Vytvořil souhelný schodek zhruba 813 miliard. Nicméně, i tak jde o dokument, který naznačuje, že současná vláda uvažuje o svém přístupu k veřejným financím v celém jejím zbývajícím řádném funkčním období. Žádné zásadní ozdravování veřejných financí neplánuje. V příštím roce by měl schodek státního rozpočtu dosahovat 295 miliard korun. V roce 2024, pak 296,8 miliardy korun, a v roce 2025 celkem 297,9 miliardy korun, vyplývá z dokumentu. Znamená to, že fialův kabinet plánuje každý rok své vlády zatnout sekeru státního rozpočtu v rozsahu zhruba 300 miliard za rok. Letos tato hodnota bude ještě dokonce překonána. Schodek bude letos nejpravděpodobněji činit 330 miliard korun, neboť musí dojít k jeho navýšení nad stávající plánovanou úroveň 280 miliard z důvodu války na Ukrajině a jejich ekonomických dopadů. Z uvedeného plyne, že Fialová vláda za léta 2022 až 2025 vytvoří souhrný schodek čítající zhruba 1220 miliard korun. Babišova vláda se ovšem v roce 2020 potýkala s nejhlubším propadem české ekonomiky v celé její historii, jenž nastal v důsledku pandemie. Podle stávajících prognoz zatím během vládnutí Fialova kabinetu nemá dojít k propadu výkonu české ekonomiky pouze ke zpomalení jejího tempa růstu. Sečteno a podtrženo. Fialová vláda v tuto chvíli počítá s vytvořením ještě o 50% vyššího souhrného schodku, než jaký vytvořila jí právě proto tolik kritizovaná vláda Babišova. Za takový výsledek by ratingové agentury Česko určitě nepochválili. Zřejmě by v důsledku došlo ke zhoršení ratingu prvnímu od 90. let. Zhoršení ratingu už od začátku minulého měsíce hrozí v podobě zhoršení výhledu agentury Fitch. A to prosím všichni ti odborníci zapomínají uvést, kolik se v současnosti oproti minulosti vybírá na daních, jestliže vše tak radikálně zdražilo. Zkrátka a dobře potřebují prošustrovat, respektive odklonit další bilion, takže opravdu nejhorší vláda, co Česká republika kdy měla, a to navýšení svede, jak je zvykem na babiše. Inu to se to utrácí, když se to může lidem ukradnout. Ale stejně je to skvěle vymyšlené. Evropa, lépe řečeno Germáni a Frantíci mají problémy a tak za ně ty dluhy zaplatíme. Už se mi ani nechce říci pane Fialo, takže řeknu Fialo, je nejvyšší čas podat demisi. Češi si oddychnou a vám nebude nic bránit jezdit každý pátek v poledne na chatu. Následnou lahůdku přinesl i mainstream, ale já vám podám na toto téma něco z necenzurované pravdy. Většina z nás, kdo jsme zažili alespoň část minulého režimu, co by dospělí, byť mladí, se dostatečně naučila číst mezi řádky. Nyní tak velmi dobře vnímáme, že režim, kdy je povolena jen jedna pravda a jeden názor je zpět, přičemž v mnohem možná ještě přitvrzuje. Zatímco v minulosti nás nikdo neměl připravit o naši suverenitu a udělat z nás euro občany, dnes je toto jednání faktem. Hlavním znakem všech totalitních režimů je cenzura všech nepohodlných názorů, a přesně to je cesta, kterou chce jít nyní naše vláda. Tvrdou cenzuru chce navíc podpořit zákonem. Ten by zapovídal všechna média, která hlásejí něco jiného, než co se líbí EU a naší vládě, v bruselské zadnici hluboko zaražené. V budoucnu by nám tak chtěl Rakušan a Spol umožnit sledovat jen ty stránky, které nám v minulosti například tvrdili, že je dvě dávky a bude tečka. Nebo vám říkali, že po báječných genových injekcích se nenakazíte a ani nebudete přenašečem. Máte také sledovat přesně ta média, která potvrdila, že covid pasy jsou konspirační teorie, stejně jako články o dalších a dalších dávkách, které budou lidem vnucovány. Máme navíc věřit přesně těm médiím, která přebírala propagandu od nedávno propuštěné ukrajinské představitelky, která záměrně lhala o masových znásilněních, aby od západu vymohla zbraně. Máme věřit přesně těm médiím, která tvrdí, že ten, kdo se pyšně ohání hákovým křížem a jinými nacistickými symboly, není nacista. Podle nových pravidel by se měla vypínat i ta média, která například míří proti covidovým autoritám, čímž je zřejmě myšlen Kubek, Fléger a jim podobní covidoví fanatici, kteří nám tvrdili, že v ulicích budou mrazáky plné mrtvo. Ovšem těmto osobnostem bude v budoucnu dán obrovský prostor. Třeba poté... Kdy se začne ve velkém povině očkovat na příkaz EU, která již převzala zdravotní kompetence všech členských zemí? Demokracie, která má přívlastek, je totalitou. Skutečný demokrat chce demokracii bez přívlastků a hlavně zcela bez cenzury, a to jakékoliv. Liberální demokracie je tak jen líbivě přejmenovaný korporátní fašismus prosazování jediné pravdy a zákaz jakýchkoliv opozičních názorů či jen diskuze jsou hlavní znaky fašismu. Vláda nám tak názorně ukazuje, jak vypadá totalita v praxi. A to dokonce horší totalita než ta minulá, neboť mám od lidí informace, že se bojí mluvit. A bojí se víc než za minulého režimu. Skvělé eurosoudruzy, tleskám. Nezákonně schválená totalitní pandemická smlouva, takřka nulová snaha o pomoc lidem v době bezprecedentní inflace, snaha o odříznutí politické opozice a umlčení opozice názorové, včetně zákazu svobody projevu. To vše jste za velmi krátkou dobu stihli. Jistě jsou na vás vaši páníčci v Davosu, Berlíně, Bruselu a Washingtonu velmi pišní. A neméně pyšní jsou samozřejmě i vaši voliči, kteří zřejmě vše výše uvedené maximálně podporují. Teď tu mám něco velice důležitého. Nevím, jak to proběhlo mainstreamem, ale já to zaznamenal až nyní. Ve středu 9. června se totiž v Evropském parlamentu hlasovalo o ukončení jednomyslnosti a předání kompetencí v oblasti zdravotnictví, klimatu a obrany. Jako obvykle se samozřejmě i tentokrát na konci článku dozvíte, jak kdo hlasoval za Českou republiku. A opět připomínám, že nemá cenu sledovat, co se děje doma, mnohem důležitější je dívat se do Bruselu, kde se mnohem více ukazují skutečné záměry jednotlivých stran ale například i absolutní názorová nesoudržnost pětislepence. Z mého pohledu jde o jedno z nejdůležitějších letošních hlasování, přičemž europoslanci, kteří hlasovali pro nebo se zdrželi, by již neměli být nikým, kdo nepodporuje předávání kompetencí do EU vůbec voleni. Skutečně tam příště tyto lidi, kteří jednají proti zájmům národa, chcete? Totež, čeho jsme se obávali před pár týdny ve vztahu k VHO, se nyní povedlo i ve vztahu k Evropské unii. Této nepokrytě fašistické organizaci byly předány kompetence v politice zdravotní, v politice obrané, ale i v takzvaném zeleném údělu. Navíc dříve běžná jednomyslnost je v mnoha případech nahrazena potřebou souhlasu pouhé většiny. 355 europoslanců odevzdalo rozhodování ve dvou oblastech do rukou fašistů z Bruselu. K ním lze přičíst i 48 alibistů, kteří se zdrželi. Co tedy Europarlament schválil? Na to se podívejme níže zvýšit schopnost Unie jednat reformou hlasovacích postupů, včetně umožnění radě přijímat rozhodnutí kvalifikovanou většinou a nikoli jednomyslně v dotčených oblastech, jako je přijímání sankcí a překlenovacích doložek a kdy je třeba jednat pohotově. Přizpůsobit pravomoce, které smlouvu usvěřují Unii, zejména v oblasti zdraví a přeshraničních zdravotních hrozeb, v souvislosti s dokončením energetické unie založené na energetické účinnosti a obnovitelné energii a navržené v souladu s mezinárodními dohodami, zmírnit změnu klimatu v obraně a v hospodářské a sociální politice, zajistit, aby byl plně uplatňován evropský pilíř sociálních práv a začlenit sociální pokrok do článku 9 SFEU, Spojeného s protokolem o sociálním pokroku ve smlouvách. Podpora posilování konkurenceschopnosti a odolnosti hospodářství EU se zvláštním zřetelem na malé a střední podniky a kontroly konkurenceschopnosti a podněcování investic zaměřených na budoucnost, zaměřených na spravedlivé přechody zelené a digitální. Zajistit parlamentu plný výkon práva spolurozhodovat o rozpočtu Unie a práva iniciovat, měnit nebo rušit právní předpisy. Posílit postup ochrany hodnot, na nichž je Unie založena, a upřesnit meze a důsledky porušování základních hodnot článek 7 smlouvy o Evropské unii a listina základních práv Evropské unie. Níže se pokusím alespoň ty nejdůležitější body nastínit a uvést i konkrétní příklady. V dalších článcích v příštích dnech si jednotlivé body rozebereme velmi detailně. EU má nyní možnost rozhodnout například o tom, že všichni občané EU musí dostat genové injekce. Může to nařídit direktivně a zemi, která by to odmítla, velmi přísně potrestat. K trestání občanů, kteří se nepodvolí, by se pak využili již schválené pandemické smlouvy. V oblasti zdravotní ale může EU nařídit i cokoliv dalšího, včetně lockdownů nebo diskriminace neočkovaných. Připomínám, že skorumpovaná šéfka EU je přes manžela přímo zaháčkovaná ve Pfizeru, takže je v jejím výsostném zájmu ty jedy píchat do Evropanů do doby, než to bude do koho píchat. Případně si další objekty doveze, jak to ostatně EU stále činí. Jednotnost v ohledu obrany zřejmě znamená zřízení zamýšlené armády EU. Ta má ovšem prvotně sloužit k zásahům v dalších členských zemích. Tedy například, pokud budou probíhat nepokoje ve Francii, pošlou tam armádu složenou z Němců, Italů, Čechů, Poláků, Španělů, Slováků a podobně. Tato armáda má prvotně sloužit ne k ochraně občanů, ale politiků, proti nímž se dřív či později strhne vlna nevole. EU si také přebírá rozhodovací kompetence v zelené politice a oblasti klimatu. Při posledním hlasování o ukončení provozu aut se spalovacími motory do roku 2035 sice EU vyhrála, ale těch hlasů pro nebyla až tak velká převaha. Nyní nebude třeba se v těchto otázkách obracet na Evropský parlament, ovšem rozhodne nikým nevolené vedení EU, respektive korporace, které Evropskou komisi přímo ovládají. Kompetence v oblasti klimatu pak umožní byrokratům z EU například nařídit klimatické lockdowny, kdykoliv budou mít pocit, že dochází k příliš velké produkci CO2. Oblast klimatu však zahrnuje velmi široký prostor, jde také o možnost digitálního sledování uhlíkové stopy každého jedince. Konkrétní návrh již probírali na samitu VEF. Nebo mohou direktivně nařídit v celé EU zákaz či omezení čehokoliv, co produkuje CO2. Vytápění dřevem, grilování, chop zvířat, používání aut v neděli. Zaujal mě i striktní požadavek na uplatnění Evropského pilíře sociálních práv. Tento totiž sjednocuje dávky v celé EU, takže již nebude možné, aby například Afgánec pobíjel víc v Německu než u nás. Jaká bude jednotná unijní sociální dávka pro obohacovače, by samozřejmě měla určovat EU. Jistě bude dávka mnohem vyšší než například důchody u nás nebo v dalších postsocialistických zemích. To, co ve středu v Bruselu odhlasovali, by samozřejmě bylo na mnohem detalnější rozbor, takže jistě se ještě k jednotlivým bodům vrátíme. Je jasné, že středeční hlasování předalo obrovský díl kompetencí do rukou eurofašistů a je dalším dílkem k úplné likvidaci národů a národních států. A nyní slíbené hlasování. Jak kdo hlasoval za Českou republiku? Pro odevzdání kompetencí Bruselu byli Niedermayer 109 stan, Polčák TOP 09 stan, Šojdrová KDU, Zdechovský KDU, Maxová zvolena za ANO nyní ČSSD, Gregorová Piráti, Peksa Piráti, Kolaja Piráti. Proti Vrecionová Vondra zahradil Tošenovský všichni za ODS, Knotek za ANO a za SPD samozřejmě Blaško a doktor Ivan David. Zdrželi se, pospíšil TOP 09 a stan, Charanzová za ANO, Dlabajová za ANO a Kovařík za ano. Dva z našich europoslanců nejsou na seznamu hlasování vůbec uvedeni, takže se jej zřejmě ani nezúčastnili. Blíží se komunální volby. Chtěl bych věřit tomu, že občané už pochopili, že všichni politici, kteří mají něco společného s pětikolkou, lépe řečeno se čtyřkolkou s ocáskem, konečně prozřeli, a dostatečně si to uvědomí krátce předtím, než použijí volební plentu a následně urnu. A napříč republikou. Se zájmem budu sledovat, jak se zase projeví pražská náplava, která se do matičky stověžaté dostala ze všech koutů republiky. Zajímavé je, že obzvláště silný sediment té hrůzy pochází z Moravy. Nevím, zda tyto elementy z těchto končin opustili svou domovinu dobrovolně nebo pod nějakým nátlakem, ale jisto jistě ti, kteří v místě jejich odchodu zůstali, si oddychli. Protože to, co se začalo srocovat v Praze, je naprosto neuvěřitelné. Proto až budete nadávat na Pražáky, zkuste se zamyslet nad tím, zda ti, co vám takhle zou na nervy, jsou skutečně Pražáci, nebo Jisté ovšem je, že nějaký Čižinský, který už druhé volební období ovládá Prahu 7 a zdatně sekunduje Pirátům na magistrátu, je Pražák. Ale to víte, poturčenec horší Turka, zvláště když trpí neukojitelnou touhu po funkcích a moci. Proto se jal opět sbírat podpisy pro své pochybné hnutí zvané Praha sobě. Když to tak sledujete, tak to pojmenování je skutečně výstižné. Praha jemu. Ale zpět k podpisům. Na začátku konfliktu mezi Ruskem a Ukrajinou byl uspořádán koncert pro Ukrajinu. Ostatně ty koncerty jsou docela zajímavý trend. Lidé se účastní a ani neví kdo a proč to pořádá, za to ale ví, že se tam dá hopsat a trsat, či jak se tomu dnes říká, a samozřejmě chlastat. To bylo ideální místo pro postavení petičního stánku ke sběru podpisů na podporu té sobětlupy. Že ho za to kritizovali i jeho koaliční partneři je celkem k ničemu, protože teď se jede na vlastní tyko a za ta svinstva, co spolu vytvářeli po tři a půl roku, co by členové smečky, můžou přecetit druzí. Ovšem ta kritika Čižinského nejen neodradila, Naopak to vypadá, jako by se rozhodl ještě přitvrdit a tak si další petiční stánek postavil v parku Folimanka zrovna ve chvíli, kdy tam radnice Prahy 2 pořádala den dětí. Maminky a milí sousedé, pojďte mě volit. Drze čelo lepší než poplužní dvůr. Stejný charakter, jako ti podobní prodejci hrnců, pojištění, finančních produktů či energií. Ano, ano. Šmejdi se tomu říká. Praha sobě v čele s Čižinským se ohání slušností a politickou kulturou, ale neváhá postavit své petiční stánky před volební místosti v době probíhajících voleb. Sám jsem toho byl svědkem před školami na Žižkově a Holešovicích či Pražské tržnici, poblíž místa, kde se schromažďují davy Ukrajinců. Teď k tomu přidejte ten koncert a den dětí. Co myslíte, je to slušné chování? Má to něco společného s politickou kulturou, či jen se základní lidskou slušností? Položte si otázku, od čeho je odvozeno slovo hyenismus Člověk může jen nevěřícně kroutit hlavou nad hyjenismem některých jedinců, kterým je dovoleno volně se ve společnosti pohybovat. Ostatně, co vás napadne, když se vysloví slovo hyena? Nepochybně se vám vybaví zdechliny, mršiny a kafilérie. A to je nejspíš to nejsprávnější pojmenování toho spolku, který zdatně zmešil Prahu 7 a o to též se snaží na magistrátu. Fakt jsem zvědavý, kolik zase uloví dušiček, tedy kromě hipsterů, které si pěstuje, a šílencům, kterým zařídil beztrestnost k vytváření příznačně bezpečných situací na ulicích tím, že klidně, navíc jak jinak než na sdílených kolech, jezdí po chodnících a v jednosměrkách v směru. To, co bude následovat, lze bez rozpaků nazvat rubrika pošahaného světa. Tak nejdřív začneme na Ukrajině. Ukrajinští LGBTQ vojáci oslavovaní na západě mají i svůj vlastní znak. Jak známo, Ukrajina se chce integrovat se západem a údajně chce přijmout i všechny západní hodnoty. K těm mimo jiné patří adorace LGBTQIA komunity a její nadřazování většinové společnosti, ruku v ruce s likvidací opačných hodnot, jako je rodina. Podle tvrzení některých médií Ukrajinci s touto agendou plně souzní, což hodlali západní novináři dokázat i rozhovorem se dvěma ukrajinskými nebinárními vojáky. LGBTQ aktivisté v ukrajinské armádě si vzali jednorožce jako znak na svých uniformách, hlásí několik mezinárodních médií. Uvádí také, že v budoucnu by měla být věnována pozornost používání správných zájmen při oslovování LGBTQ vojáků. Tedy neoslovovat je na základě jejich biologického pohlaví, ale jen podle toho, jak se sami vojáci cítí. Zároveň poznamenávají, že Ukrajina má ve svých řadách bojovníků i LGBTQ aktivisty. Kteří si vzali jednorožce jako svůj znak. Jednorožec je již dlouho populárním symbolem hnutí LGBTQI a je často používán na festivalech Pride a dalších akcích po celém světě. Před časem se stal například i symbolem LGBTQI vojáků v Bundeswehru. Dobrovolní vojáci Alexander Zuhan. A Antonia Romanova řekli agentuře Reuters, že si záměrně vybrali symbol, aby ukázali, že jsou LGBTQ pár bojující proti Rusku a že v tom nejsou zdaleka sami. Rusko chce zničit naši kulturu a my nemůžeme dopustit, aby se tak stalo, řekl Zuhan. Oba LGBTQ říkají, že ostatní ukrajinští vojáci nebyli příliš zvyklí na to, že mají ve svých řadách LGBTQ aktivisty, ale že jsou velmi tolerantní a akceptují je. Nebylo tam žádné nepřátelství, žádná šikana. Pro ostatní to bylo trochu neobvyklé, ale po chvíli mi lidé začali říkat Antonia a někteří dokonce používali mé ženské zájmeno, říká Romanova, která se stejně jako Zuhan identifikuje jako nebinární. Dále říkají, že v ukrajinské armádě je nyní nulová tolerance vůči homofobii a zdůrazňují, že nejdůležitější je být dobrým bojovníkem. Mimochodem, víte, co je to nebinární? Nebinární znamená neidentifikovat se jako muž nebo žena, ale jako ani jeden z nich, jako oba současně nebo někde mezi tím. Může to také znamenat, že nemáte pocit, že máte nějakou genderovou identitu. Podle LGBTQ organizací se mnoho nebinárních lidí rozhodne pro rozsáhlé operace a chirurgické zákroky, aby opravili své tělo podle své vnímané genderové identity, zatímco jiní se spokojí se změnou svého biologického pohlaví. K uvedenému je třeba dodat, že podle pravidel, která platila ještě relativně nedávno, se jednalo o osoby, které z pravidla končily v psychiatrické léčebně. A nyní se v této rubrice plynule přesuneme do Německa a Anglie. Německá fotbalová reprezentace si oblékla ženské dresy a poklekla na počest BLM. Klečící sportovci již byli v některých zemích opakovaně vypískáni. Přesto i nadále některé týmy poklekávají na počest černého kriminálníka a narkomana Floyda. Nicméně tentokrát nestačilo jen poklekávání. Fotbalisté z Německa si k tomu oblékli i dámské dresy. Budou inspirací i dalším pokrokovým mužstvům. Na úterním zápase Německa s Anglií německý tým nejen poklekl za Black Lives Matter, ale také oblékl ženský dres německého národního fotbalového týmu. Tento krok přichází krátce poté, co byl anglický tým vypískán mladými maďarskými fanoušky za to, že klečel během západu v Budapešti, který Anglie prohrála 0-1. Německý fotbalový tým uvedl, že během zápasu udělal gesto nošení ženských dresů, aby propagoval nadcházející mistrovství Evropy žen v Anglii. Mluvčí žen DFB Anete Sejcová to ocenila. Vysvětlila, toto je malý pozdrav od našeho mužského týmu pro nás všechny, že se navzájem podporujeme ve fotbale. Němci i jejich angličtí soupeři poklekli na hřišti před výkopem v Mnichově a řekli, že chtějí vyslat zkaz proti rasismu. Oba týmy podobně klečeli i na loňské mistrovství Evropy. Jsme dva národy s mnoha lidmi z různých zemí, to je důležité znamení, řekl anglický manažér Gareth Southgate na tiskové konferenci. Southgate zároveň pochválil německý národní tým za podporu LGBTQI komunity, když loni hráli v Maďarsku. Během tohoto zápasu nosil německý brankář Manuel Neuer kapitánskou pásku v duhových barvách, symbolu sexuálních menšin. Nyní se problém opět dostal do popředí, poté co Anglie hrála minulý víkend v Budapešti s maďarským národním týmem a prohrála 0-1, přičemž mladí domácí fanoušci vypískali Angličany za to, že klečeli. A budeme pokračovat ze zdroje vypláchlých mozků ze Švédska. Ve Švédsku byl vyvinut genderově neutrální národní kroj. Progresivistické Švédsko neváhá a snaží se být co nejpokrokovější, čímž razí budoucí politiku celé EU. Ostatně právě ve Švédsku jako první zavedli zcela oficiálně multikulturalismus, který je již asi 50 let hlavní vlajkovou lodí tamní sociální demokracie. Švédsko také jako první zavedlo genderovou výchovu a je hodně napřed se zelenou politikou. Ve Švédsku se také jako první začali čipovat někteří dobrovolníci a právě Švédsko má být první evropskou zemí, která zcela zruší hotovost. A nyní se zdá, že je Švédsko také první zemí, která od základu zahubí všechny letité tradice. Nedávno jste si zde mohli přečíst o prznění švédského národního kroje, když byl upraven i pro muslimy s hijábem předvedla ho muslimka, která kandiduje za islámskou stranu do švédského parlamentu. Vyslala tím signál všem švédkám. Do budoucna bude třeba v chalífátu Švédistánu kroj poněkud upravit. Ale nejsou to jen muslimky, kdo chce mít kroj upraven pro své vlastní potřeby. Ze stejným nápadem přišla i LGBTQI komunita, která nyní přišla s genderově neutrálním krojem. Umělec Freddy Samuel Lund vyvinul švédský kroj, který mohou nosit lidé, kteří nejsou ani muži, ani ženy. Projekt BK Draken, který je podporován textilním muzeem v Borás, si klade za cíl propojit mužské a ženské ideály a normy švédské krové tradice do nového typu unisex kroje. Za projektem stojící umělec Freddy Samuel Lund, který kostým vyvinul společně s ilustrátorkou Idou Bjerns a s vývojovou skupinou složených z mladých kvér lidí. Freddy Samuel Lund, který sám sebe popisuje jako nebinárního, říká, že genderově neutrální kroj se setkal s určitým odporem. Diskutujeme o stylu a identitě, byli jsme tak stvořeni, Existuje spousta lidí, kteří okamžitě začnou s tím, že jsou jen muži a ženy. Ale pak jsou tu ti z nás, kteří to cítí jinak. Je to pro mě pocit svobody být nebinární, řekl. Unisex kroj bude vystaven v textilním muzeu koncem léta. No a tuhle pošahanou rubriku uzavřeme na západ od Švédska v Norsku. Jak uslyšíte, Blbost nezná hranic. Norské feministce hrozí až tři roky vězení za tweet, že biologičtí muži nemohou být lesbičky. Norsko není rozhodně první ani jedinou zemí v Evropě, kde vás může podobný výrok dostat do vězení. Ve většině zemí se například musí oslovovat každý jedinec ne podle toho, jaké je jeho biologické pohlaví, ale podle toho, jak se cítí. V Německu tak například hrozí vězení muži, který oslovoval svého souseda mužským jménem, i poté, co se tento biologický muž bez jakékoliv operace ze dne na den prohlásil za ženu. Vysoké tresty tak padají i za výroky, jako je třeba ten, že muž nemůže rodit, nebo například za tvrzení, že muž nemůže kojit. Jednoduše zákony již myslí na odstranění všech tzv. genderových stereotypů podle nichž může kdokoliv cokoliv bez ohledu na to, jaké pohlaví, tvrdí, že je. Christina Ellingsenová z globální feministické organizace Women's Declaration International loni v říjnu kritizovala norskou transaktivistickou skupinu FRI za to, že dětem řekla, že biologičtí muži mohou být lesbičky. Proč FRI učí mladé lidi, že muži mohou být lesbičky? Není to konverzní terapie? Ptala se Ellingsenová. V dalším tweetu Elingsenová kritizovala poradkyni FRI Christine Jentoftovou za to, že se identifikovala jako lesbička, přestože je biologickým mužem. Jentoft, který je muž a poradce, v FRI se prezentuje jako lesba. Přitom je to organizace, která údajně pracuje na ochraně zájmů mladých lesbiček. Jak pomáhá mladým lesbám, když i muži tvrdí, že jsou lesbičky, řekla Ellingsenová. Amnesty International také obvinuje Ellingsenovou z obtěžování za to, že řekla v Národní televizi, že Jentoft je muž. Jste muž. Nemůžete být matkou, řekla Ellingsenová údajně jen Toftovi. Normalizovat myšlenku, že muži mohou být matkami, je definovaná forma diskriminace žen. Začátkem loňského roku Norsko rozšířilo své zákony o zločinech z nenávisti tak, aby zahrnovali genderovou identitu. Čímž se kritika genderové ideologie stala zločinem? V případě obvinění hrozí Ellingsenové test odnětí svobody na tři roky. V rozhovoru pro Redux Ellingsenová řekla, že ji policie vyšetřuje za kampaň za práva žen a dodala, že pro určité skupiny je skutečnost, že ženy a dívky jsou ženy a že biologičtí muži nemohou být ženami, dívkami, matkami nebo lesbami považována za nenávistnou. Dodala, Skutečnost, že policie je právě schopna vyšetřovat a pronásledovat ženy, které se zabývají právě žen, je znepokojující. V roce 2021 byl Nor uvězněn na tři týdny a dostal značnou pokutu za podobný případ. Byl zhledám vinným z toho, že u trans osoby uvedl nesprávné pohlaví a z urážky této osoby, která se na Facebooku identifikuje jako transka. Za inspiraci k tomuto bloku se sluší poděkovat necenzurované pravdě. A já už jen dodám, to jsou ty evropské hodnoty. Říká se a nejspíš to bude pravda, že politickým vtipům se nejlépe daří v době nesvobody. Nehynoucím důkazem je čas protektorátu a doba před listopadem 89, kdy se to těmito vtipy jenhem žilo. Po takzvaném plišáku na nějaký čas došlo k útlumu, ale doba se vrací v této zemi asi do normálu a tak i těch vtipů a vtípků přibývá. A nejde jen o recyklát těch starších. Vznikají i nové, třeba jako analýzy. Asi budu muset nastálo zavést rubriku Přišlo mi mailem, protože jednu z takových analýz jsem dostal od svého slovenského kamaráda, který mi přeposlal to, co mu přišlo prostřednictvím Facebooku. Zelenský je nejlepší agent, jakého kdy měl Kreml. Jen za tři měsíce dokázal nemožné. Za prvé, rekordně posílil rubl a vymanil ho ze závislosti na dolaru. Za druhé, aktivně obral západ o neuvěřitelné peníze. Za třetí, Mimo Krymu věnoval Rusku i Donbas a Azovské moře. Za čtvrté vypnul plyn celé Evropě a s Moskvou koordinovanými kroky donutil patit za plyn v rublech. Za páté od začátku speciální operace opustili Rusko taxka všichni významní cizí konkurenti a uvolnili místo ruským podnikatelům. Za šesté prosil Západ o tolik zbraní, že i Scholz prohlásil, že Bundeswehru docházejí zbraně. Za sedmé schromáždil celou spodinu neonacistické subkultury, potetované marginály, nájemné žoldáky z Evropy i odjinut na jedno místo, aby je mohli rusové vždy okamžitě eliminovat. Za osmé sjednotil ruský lid okolo Putina, a všechny západníky přiměl k emigraci do zemí jejich snů. Tak silnou podporu pro kroky prezidenta a jeho kabinetu Rusko za celou dobu jeho prezidentství nezažilo. Za deváté. Svými kroky zajistil stabilní základ pro doposud nejsilnější a nejstabilnější spojenectví Ruska s Čínou, která mimochodem, co nevidět, nahradí USA na pozici lídra světové ekonomiky že i Kissingera přiměl k tomu, aby varoval USA před nimi samými. Za desáté založil podmínky pro rozvrat sociálního a zdravotního systému zemí EU zevnitř prostřednictvím uprchlíků z Ukrajiny. Za jedenácté takřka demilitarizoval Evropu a přiměl ji, že ukrajinským ocelárnám, které v nedaleké budoucnosti budou pracovat pro Rusko, přivezla šrot na vlastní náklady. A za dvanácté, scénaristy Hollywoodu Sluha národa naučil, jak filmovou ságu Hru o trůny převést do reality při zachování všech postav a zápletek. Do konce dnešního monitoru zbývá pár vteřin, takže od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do zítřka, ovšem dáli Bůh a cenzor, loučí Ivan Votava. Nashledanou!